společnosti České dráhy ze směru Beroun, pravidelný příjezd v 18 hodin 36 minut, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8860 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Beroun, pravidelný odjezd v 18 hodin 47 minut, bude na svém odjezdu asi 5 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit.